Hele, já jsem gotový a vítejte u dalšího videa z hry World of Tanks. Jsem se strojem Objekt 430, t 9 středním tankem, který byl ještě nedávno na 10, ale World Gaming ho předěl a plácnu ho na t 9, do takové minilinie, která vede na Objekta 430U. Ten tanky je teďka na vrcholku stromu, nebo 430 u je na vrcholku stromu, ale tady ta linie, včetně tady toho tanku, jsou také v té slevě. Což je výborné, protože tady ten tank, a ta 430 účko a tady ty stroje jsou fakt velice dobré. ale rozhodně doporučuji si je pořídit. Vlastně doporučuji celou tu linii. Tam je snad ten jediný špatný tank, který mi napadá. Když budu to budou brát od týru 5. Ty týry 4 moc neřeším, že jo? To jsou, to trvá možná i jedno odpoledne se dostat na týry 4 nebo přes týry 4, 4 jo. Takže to nemá moc smysl řešit. Jo, ale to je jediný tank, který mi napadá, který tam špatný, je T-43. Jinak T-34, dobrý, VCrb velice dobrý tank, 85, velice dobrý tank, 43 už jsme říkali, 44 je teďka skvělá, jo. už když jsem ji hodnotil, tak byla velice dobrá a Wargaming ještě zlepšil, zlepší akceleraci, takže ještě lepší, než jsem na dělal tři znaky. Tenhle tank je velice dobrý a T-10 je úplně famózní. Tenhle tank je mimochodem jako zvláštní, je to taková trošku jako T-54, která má dělo Trochu jako zpětna, trošku, jo, tady to dělali hodně nepřesný jo, na papíře, vlastně tady, to, tady ten tank celkově na papíře nevypadá nic moc, jo, ale realita je taková, že je hodně dobrý. Ono je to tím, podle je to tím, že mu hodně sedí ta meta, jo. Všechny tady ty uzavřené mapy, ty tanky, které potkává, tak jo. Ta velká alfa se hodně hodí, jo. Nebo jako docela dobrá alfa se hodně hodí, ale není nějak nadprůměrná, to je úplně běžná, jo. E50, hromadajných tanků má taky, vlastně většina těch dvěstřených tanků má taky, takže není nějaká velká vyloženě. Ale je solidní je a fakt ten tank velice dobře do té mety sedí, velice dobře. Jo, to je nějaký ten pancíř má, má kamufláž, ač na papíře ten stroj fakt nefá tak dobře, se na něj kouknete. 380 metrů dohled, 25 sekundy míření, 0 42 přesnost, To vidíte tady ty statistiky, říkáte si, no, tyjo, to není moc dobrý. Re realita je taková, že ten tank as fakt jako dobrý je. Jo, teda teďka má trošičku problém s klidskými zásahy, a to konkrétně hlavně s palivovými nádržemi, ale když říkám trošku, tak myslím hodně problém. A já se to tady snažím řešit tak, že tady mám velkou pářskou sadu. Což a, tady mám ze dvou důvodů. když mi ji poškodí a poškodí mi pás, tak si to můžu opravit oboje najednou. A taky ta velká pařská sada dává 10% rychlosti opravy navíc. Což znamená, že ještě traknu, tak se snažím to neopravovat a nechat to opravit automaticky a vzhledem k tomu, že tady mám, nebo snažím se mi nějakou tu posádku plus tady ty Tady tu jako oprazku sadu, takže je to je relativně přijatelné a dá se to nějak vydržet ten čas, pokud to není samozřejmě nějaká zoufalá situace, kdy to pochopitelně potom opravím. Jo, to potom samozřejmě neváhám. Takže tomu se snažím takhle čelit. Plus tady používám tu za ty bony tu posádku na, no tu hasičskou posádku. Jo, vy si můžete za dva bony na bitvu koupit hasičskou posádku v podstatě. Takže když mě náhodou zapálí, tak to ne, tolik, jo? Budu hořet taky, ale ne nebude to tolik, jako kdybych, jí ne kdybych, to neměl, jo. Já nevím, jestli třeba místo 800 třeba budu hořet jenom 350 nebo tak nějaká, já nevím přesná čísla, jenom to jen dávám příklad. Jo, Tady vím, že 140 snaží utýct, to ji nenecháme. jo. Teda tank fakt funguje velice dobře. I to dělo, to chování, na papíře fakt nevypadá je ale realita je taková, že fakt jsem, nemám problémy se s ním trefovat a docela i rychle ty rány vypalovat. Jo, i se docela fakt dobře ten stroj trefuje. Většinou se mátím na blízku, tak mi nějaká přesnost až tolik nevadí. A ten stroj fakt funguje, jo. Je to zvláštní, protože se ho pronáte na papíře, tak to děluje. je ve všem horší než má E50, kromě ráže. Jo, ráž je velik, vyšší, lepší téma, to hodil má 120 mm ráž, což znamená, že něco můžete automaticky prozit, co byste s E50 neprobili. Například to T9 švédského stíhače To je takový příklad. <laughs> vidíte to jo, vidíte to, Jo, na papíře to a realita je taková, dále, no to asi sovětský bonus, no co si nevím opravdu, jo. <laughs> Fakt tady to dělo funguje v na, na, v realitě než na papíře. Jo, a říkám, dílo na papíře v, ve všem roči, než E50, ve všem než dílo 5 na AMX30, jasně nějak to funguje. A ten tank celkově taky funguje je třeba ten dohled, jo. Ten dohled je alespoň částečně kompenzí tím, že ten tak má skill kamfáž. Úplně výborný kamfáž na střední tank. Dokonce lepší než některé lehké tanky, no. Napadá mě třeba to VK 6 nebo Tier 7, jsem bez zásobníků. Ten stojí má lepší kamfáž za pohybu než ty dva tanky. A když se zastaví, tak má samozřejmě ještě lepší tu kamfáž. takže ta kamfáž je fakt skvělá, nějak přes 20%, nebo okolo 29% za pohybu, což je opravdu paráda. s tím se opravdu hodně pracovat. A můžou vás dost dobře neobjevovat nepřátelé, pokud nebudete střílet, a dá se díky tomu třeba dostat i dost dobře nějakých keřů a tak. A fakt to, to s tomhle docela dobře funguje. Problém je ale ten dohled, protože 380 metrů je opravdu mizerné oproti ostatním, tím T9 tankům, a ještě to celý zhoršuje, že jak hodně hoříte, tak je docela pravděpodobný, že tam budete chtít ty opravy, nebo tam dávat hasič. Budete tam určitě chtít opravy na posádku, tudíž nebudete moc dát pořádně skvěle na dohled. A asi tam budete chtít i jiný hasičák, tudíž nebudete moc mít týdu a budete hrát týdu metko s nějakým 400 dohledem. A to jsem právě já nechtěl. Já jsem to takhle hrál asi 30 bitev a prostě se mi to vůbec nejíbilo. Vůbec se mi to nejíbilo, nešlo, nebo ne, ne, nějak mi to nebavilo, nešlo to dobře. A, a když jsem nadal to jídlo a všechny tady ty opatření, abych minimalizoval to uh, hoření, třeba když mě poškodí ty plivový nádrž, jak se snažím i opravovat, tak ten tank je výrazně lepší s tím jídlem. Fakt jsem mi hraje opravdu perfektně. Vůbec toho taková sláva nebyla. Ale samozřejmě se mi stává, že mě třeba trefí a zničí ty plevový na jednu ránu, tak s tím samozřejmě nemůžu nic dělat, to už se nedá opravit a právě proto už je, proto mám tu, opra, tu posádku tu hasičku za ty bony, která to aspoň trošičku zlepšuje, ale jenom trošičku. Mimochodem ještě vlastně jedna věc, ve které je tady to dílo lepší než E50, má o 20 mm nebo o 18 mm vlastně než E50, o 20 mm čípů než Peton. Což je docela dobrý, protože ta průba že tady to je, je T9 a T9 mají rozbitý matchmaking, nejlepší matchmaking ve hře, tak ne, musí, nebudete potkávat moc strojů, který byste neprobíjeli základní ulicí. A když se objeví, a když se objeví nějaký stroj, jako je třeba typ 4 Heavy nebo třeba ten mouse, který nemůžete pálit do boku, tak můžete nabít bombonky, ale moc vám, vám to nepomůže, protože 270 vlastně většinou na této nestačí a v tomhle vý... případě má třeba E50, teda, E50 ne, ale T54 výraznou výhodu, ta nabíje ty svý hýty Probě ty tanky jak nic. Tady ten stroj to dělat, udělat nemůže a proto já jsem tady už teďka ani moc těch bo bombonků nepoužívám. No, jestli jich tam teďka 11, 12 a bombonky moc nepoužívám s tím AB, s většinou vystačím. Takže to je dobrá zpráva pro ty, kteří i další důvod, proč tady ten tank hrát. Jo, Pohlajte si to s EP, s To tak má levnější základní munici. Ano, si to správně, ten tak má levnější základní munici, i když má větší průbnost a větší alfu. A má... nemusíte tolik používat ty bombonky. Takže je to ekonomicky výrazně lepší ten stroj než TPS4. Takže to je další videa tohoto stroje. Ale T PSA 4 má taky nějaký výhody. Panceřování předku a věže má vodu dost lepší. Věž, že je o lepší předku má lepší, tenhle tak má se všechno lepší boky, má lepší dohled TPS4, T PSA 4 je rychlejší. T PSA4 je přesnější, tu půjdu s hýtem má a takové věci. Jo, není to tak, že by ten tank byl nějak výrazně lepší než TPS4 ale je minimálně stejně dobý, bych řekl, ale je prostě jiný. Tak, už jsem řekl až, až moc, takže pokud se vám to video líbilo, dejte like, já jsem byl a čau.